Ahoj, já jsem Crazy Builder a v tomto videu vám ukážu, jak vyrobit kuši z pravítka. Budeme potřebovat nějaké dlouhé, například 30 cm pravítko, potom takové, to tady úhelníkové, tento kramlík, gumičku a slámku. Nejdříve jsem si toto pravítko přijebal k tomuto pravítku na vící pistolí. A pak jsem přilepil tento kramlík, tuto slámku a potom jsem si do tohoto pravítka udělal na krajích tyto drážky, do kterých jsem potom přichytil gumičku. Teď vám ukážu jako celé nabít. Musíte gumičku zachytit co nejblíže k této pružince a potom ji trochu přichytit a dát ji i se špejlí co nejvíce dozadu. Zhruba takto. A teď vám ukážu test. A jsme u okna, kde proběhne test mojí kuše z pravítka. Kuši už mám nabitou, takže stačí jenom zamířit a pálit. Jak jste viděli, kuše teda špejle dolétla nějakých 8-10 metrů, ale doletěla by mnohem dál, kdyby špejle měla stabilizační křídelka. A taky proto, že dnes trochu fouká, vítr odvál špejly ze směru letu. Takže ještě jednou. Jak jste jistě viděli, špejl zase letěla. Jenomže bez těch stabilizačních křídelek prostě dále dolétne. To je vše a díky za sledování videa.